druhé so. No tak, to byl parádní gem od Lucie Šafářové. No parádní return. Tak tohle byl gem, kterým ukázala Lucie Šafářová, že je teď opravdu ve skvělé formě. A zase výborné podání ke středu, do backendu, 3-3 srovnáno. Eso, třetí eso v zápase Lucie Šafářové, teď tuhle hru skvěle odservírovala. Po druhém servisu je to 50-50. Teď výborně, to byl skvělé zahraný křížní forehand, 5-5. No to byl zase skvělý return. Tentokrát forehand po lajně. Lucie Šafářová vede 6-5 a teď bude podávat na vítězství v prvním setu. No, to je velká škoda. Ovšem Dominika Cibulková končí set vlastní chybou. Za 55 minut vyhrává Lucie Šafářová první set 7-6, ale to byl boj do posledního míče. No, teď to udělala Lucie dobře, ten zkrácený míč byl nakonec rozhodující. Čtvrtý breakball. Je to obrovský boj. Také čtvrtý breakball Dominika Cibulková odvrací. Skvěle. Krásná výměna, krásný konec čtvrtého gemu. A zase výborný return, dlouhý, který Dominika Cibulková už nevrátila. Lucie Šafářová si bere zpátky rozdíl dvou breaků. Hotovo! Čtvrtý matchball využívá Lucie Šafářová. Poráží Dominiku Cibulkovou v osmi finále na turnaji v Miami 7-6 a 6-1.